Valtice jsou hlavním městem vína. S vínem je neodmyslitelně spjatý folklor. Největším svátkem v každé obci a městě jsou bezesporu hody. Nejinak je tomu i ve Valticích, kde jsme se zeptali Stárky a Stárka, jak těžké je uspořádat ve Valticích hody. Hody ve Valticích probíhají vlastně podobným způsobem skoro jako ve všech dědinách okolo. Bohužel teďka to máme vlastně jednodenní, protože ty přípravy byly horší, v posledních letech je nás míň, takže ta příprava je těžší, málo kluků, málo holek, právě proto to máme teďka jednodenní. Jak těžké je připravit ty hody? Jako průběh a příprava hodu jako taková je velice složitá, ale co se týče našich společných sil, tak to zvládáme určitě bez problému. Jaká je chasa ve Valtici? Myslím si, že furt se drží parádní parta lidí. To je prostě o přátelství. Já si myslím, že ta chasa je ve velké míře o tom, že člověk má rád svoje město, svůj kraj a hlavně ty lidi, s kterými to dělá, že to není jakoby to šel dělat z povinnosti nebo se chtělo by oblézt do kroje, ale dělá to kvůli těm lidem, takže si myslím, že parádní. Já bych si dovolil stejnou otázku na tebe, jaká je chasa z pohledu Stárky ve Valticích? Tak chasa z pohledu Stárky, já bych to nazvala prostě rodinou. Každoročně půlce srpna jako pro zasvěcení kostela na Benedictví Panny Marie. Zítra je právě ten svátek, vyšlo to úplně přesně, takže zítra se chasají zúčastní hodové mše, proto dneska hody s klasickým podlužáckým programem. Každá chasa má svoje zvyky a tradice, které se snaží zachovávat a každý rok je dodržovat. Jak je tomu ve valtické chase? Folklor je velice živý mechanismus a pořád se vyvíjí. A jde to vidět na tom, jak vypadal kroj před 50 lety, jak vypadá dneska, sukně se zkracují, jiné věci se prodlužují a každá ta chasa si ty zvyky upravuje sobě na tělo. A snažíme se dodržet veškeré podlužácké tradice, které jsou jako je průvod, vyzývání stárek, požádání starosti o právo, na sole, potom veškeré jako náležitosti, ale přece jenom jsou zvyky, které neděláme, které ostatní chasy jako mají a my ne. Já jsem se díval, že vy máte trošičku zvláštní program, protože ten hlavní program je v sobotu. Čím to je? Je to situací kolem covidu. Covid nás sem smáčkl maličkou, jsme to takhle měli loni, normálně ty hody máme dvoudenní, sobota, neděle. A protože jsme chtěli ty hody udělat v plné parádě, ale v kratším časovém jako rozmezí, tak jsme v celý program našlapali do jednoho dne. A tak jste ve Valticích mohli zahlédnout krojovanou chasu, která si šla pro své stárky a pak zamířila ke starostovi. O co ho požádala, nám sdělil sám pan starosta. Podle tradice starosta města předává krojované chase hodové právo, to znamená právo pořádat průvod městem a pořádat hodovou zábavu. Takže je to taková tradice nejen ve Valticích, ale ve všech městech, takže to se tady vlastně odehrává před domem starosty. Vážený pane starosto, předvádíme před vás krojovanou chasu a žádáme vás o hodové právo, o právo pořádat krojový průvod a krojovanou zábavu a přísaháme, že dodržíme všech zvyků, tradic a že pohostíme domácí i přespolní. Vážená krojovaná chaso, vážený krojovaný průvod, já vás všechny vítám na Valtických hodech. Chtěl bych poděkovat krojované chase za to, že uspořádali a zorganizovali letošní hody a že drží tradice a rozvíjí tradice folkloru v našem městě. A tímto jí udělují hodové právo, právo pořádat hodový průvod a hodovou zábavu. Uctěte domácí přespolní, jeste do polosita, píte do polopita, ať máte všichni dobrou náladu, ať se hody vydaří. Pořádání hodů není jednoduchou záležitostí a proto chase pomáhá i město. Jak se tato pomoc projevuje? Hody pořádá Valtická krojovaná společnost, která je zapsaný spolek, ale každým rokem jí město podporuje určitou dotací, jak tedy nejenom na hody, ale ona pořádá i další folklorní slavnosti, takže snažíme se, aby se tradice a tady tyhle ty folklorní věci rozvíjely ve Valticích a proto k tomu takto přispíváme. Podpora v zachování tradice je velmi důležitá, ale bez nadšení samotných krojovaných by byla zbytečná. Co mladí valtičtí krojovaní cítí, když se do kroje oblečou? Cítím asi to, odkud pocházím, že jako bylo to tady, je to tady a chtěl bych to udržet dál a cítím takové to,
to, že se člověk vrací k tomu, co bylo dřív, jo, že na chvíli vypne všechno, práci, normální život, to, že furt musí něco řešit, nějaké starosti, ale vnímá jenom to, že je ta zábava a je to krásné. Kroj, no já jsem do krojovky začala chodit jenom z čistého důvodu, že jsem jako malá viděla ten průvod. A mně se to strašně líbilo a chtěla jsem být toho součástí. Tak jsme se domluvili dohromady, došli jsme do krojovky, ale to už druhý rok stárkujeme. Dneska hodí má.